Pavel Horák od mládí tíhl k hudbě a umění. Společně s přáteli hrál Maňáskové divadlo, pořádal veřejná promítání filmů, později začal skládat a zpívat vlastní písně. Když v lednu 1986 zemřel básník a signatář Charty 77 Jaroslav Seifert, snažil se zjistit, kdy a kde má pohřeb. Informace nakonec získal až z vysílání Svobodné Evropy a Hlasu Ameriky. Aby se pohřbu mohli účastnit i další lidé, vyrobil letáky, které o rozloučení s básníkem informovali, a sám je rozvážel po Teplicích. Reakce režimu byla hysterická. Po pachateli letákového případu pátrali 2 týdny příslušníci STB, až se díky udání dostali k Pavlu Horákovi. Za pobuřování byl odsouzen nejprve na 14 měsíců, po odvolání prokurátora mu byl trest zvýšen na 1,5 roku odnětí svobody nepodmíněně. Krátce před koncem trestu, v roce 1987, dosáhl podmínečného propuštění.